Dobrý den, vítám vás opět u měsíčníku Zemina o Linuxových novinkách. Od minula se nám udála spousta novinek, tou nejvýznamnější je nejspíš ukončení operačního systému Firefox OS pro chytré telefony. To ovšem neznamená definitivní konec. Firefox OS se bude nadále objevovat na řadě jiných chytrých zařízení, jako jsou například chytré televize, které vyrábí například Panasonic. Už jste někdy slyšeli o něčem jménem Windows Live Writer? Ne, já také ne. Jedná se údajně o nástroj určení k psaní blogů a ten nedávno Microsoft uvolnil pod svobodnou licencí pod názvem Open Live Writer. Co se týká známějších projektů Microsoftu, zde softwarový gigant uvolnil otěže a otevřel zdrojový kód javascriptového engineu Chakra, který využívá jeho nový prohlížeč Edge. Další firmou, která se nám otevřela, je Apple, který otevřel programovací jazyk Swift. Ještě zajímavější je podpora, kdy Swift je vydán pro platformy od Apple a Linux, konkrétně Ubuntu. Vývojáři používající Windows tak mají zatím smůlu. A aby toho otevírání nebylo málo, tak se nám otevřel i nástroj pro lámání hesel Hashcat. Používáte LibreOffice a myslíte si, že by si zasloužil větší rozšíření? Tak to vás jistě potěší, že podle nových statistik používá aktivně LibreOffice 100 milionů uživatelů ve srovnání s minulým rokem, kdy se jednalo jen o 80 milionů uživatelů. Je to jasný růst a to potěší. Čekáte na Mir a Unity 8 v Ubuntu, ale zároveň se bojíte stability další verze této distribuce, která by měla být s dlouhodobou podporou. Vývojáři tuto nesrovnalost vidí také a tak bude Mir a Unity 8 odsunut na verzi 16.10. Obavy o stabilitu má i FreeBSD, které z tohoto důvodu zatím nenasadí KDE Plasma 5. Pokud se rádi vzděláváte formou přednášek, jistě vás potkali v poslední době hotové žně, videa z přednášek Open Source, řešení v síti, internet a technologie a Open Out byly vydány ke shlédnutí na net. Odkazy k nim naleznete v popisku videa. Pokud preferujete spíše psaný text, jistě vás potěší srodnové internetové stránky linuxchesky.cz, kde najdete některé typy pro začátečníky a další obsah bude přibývat, tak snad chlapcům to nadšení vydrží. Co se týká zajímavých her, tak vyšla pro Linux závodní hra Creed Autosport. Z Linuxových distribucí pak vyšel Knopix 7.6.0, Kane 7, Linux Mint 17.3, CentOS 7 a ze světa BSD pak Dragonfly BSD 4.4.1. A to by bylo pro tento díl vše, já se na vás budu těšit zase příště. Takže ahoj!